Dobrý den. Co má Itálie a Praha společného? Potom je přesně můj projekt, který vás provede po stopách Itálie v Praze. Chtěli jsme začít stylově s pizzerií, něco, co každý u nás zná, ale jak jde vidět, tak zkrachovala. No nic, tak budeme muset najít jinou. Tak jdeme. Konečně jsme našli pizzerii. Jsme na náměstí Republiky a nenašli jsme pouze jednu, ale dokonce i dvě. Pizza se mezi Pražany těší velké popularitě a je vlastně jednou z prvních věcí bývá, která nás napadne, když se řekne Itálie. Ale ať je to i z malého stánku nebo z velké luxusní restaurace, vždycky je tady stejně lahodná. Došli jsme na staroměstské náměstí, kde stojí Mariánský sloup. Poprvé se zde objevil v roce 1650 a byl postaven jako poděkování paní Marii za obránění Prahy před švédskými vojsky v roce 1648. Jeho autorem je sochař Jan Jiří Bendl, který pro inspiraci šel studovat do Říma italské sochařství. Po jeho návratu pak vytvořil první barokní sochu v Čechách, tedy panu Marii na vršku sloupu. Tento sloup tu zůstal až do roku 1918, kdy ho žižkovský anarchista Franta Sauer strhl. Chyběl tu pak až do roku 2020, kdy sochař Petr Váňa ho s pomocí spolku pro obnovu Variánského sloupu namísto jeho vrátil. Je vytvořen z mnoha různých typů pískovců z celého světa. Třeba z Indie, z Česka, ale také z Itálie. Sokol, tedy kámen, na kterým je tady text, je právě podarován z Itálie řádovými sestrami z obce Vitrocchiano. A liší se od ostatních částí sloupu jeho takovou dřevovitou strukturou. Mimo sloup tu ještě dřív bývala Krocínova kašna, takzvaná. Velká kašna, která tu byla, pak byla v druhé polovině 19. století zničena, ale představovala také čistou renesanci italskou. Přesně zde stála Krocínova kašna a stejně jako pizza už prostě není. No tak, co se dá dělat, jdeme dál. Nacházíme se na Pražském hradě, přesně tedy v prostorách královských zahrad, kde nechal císař Ferdinand I. v 16. století vybudovat letohrádek královny Anny. Architektem budovy je italský architekt Paolo della Stella, který zde vytvořil ukázkou té nejčistší italské renesance, kterou u nás můžeme najít. Na projektu se nejspíš podílel i sám Ferdinand I. a budova slouží jako nebo spíš sloužila jako prostor pro kulturní akce a odpočinek. Ve skutečnosti ale není v nějak obytná a sloužila pouze pro tento odpočinek, takže je to spíš taková velká honosná pergola. Budova je zdobená v různými reliéfy a ozdobami a kolem jejího jádra neobyvatelného jede nepřerušovaná arkáda. Před letohrádkem taky stojí takzvaná zpívající fontána. Je ze stejné doby, renesanční, a taky patří mezi naše italské unikáty. Je vytvořena z bronzu a zvonoviny, ale mají různé bajné postavy, ze kterých různě vystřikuje voda. Nahoře máme třeba různé obličeje, zde máme třeba jelena, nebo třeba vyměšující se anděly, které fontánu také zdobí. Ale proč se jí říká zpívající? Je to totiž proto, že kvůli zvonovině, ze které je fontána udělaná, je, že když si tady vlezem pod ty démony, uslyšíme tóny vody dopadající ze zhora, zesílené
zvonovinou. Prostor královských zahrad ale ještě neopustíme. Je tu totiž ještě další významná renesanční stavba. Toto je míčovna, tedy tělocvična stará, také z 16. století, která svůj renesanční sloh odhaluje hned na první pohled. Je totiž zdobená z grafity. Z grafity jsou různé vzory nebo reliéfy vyřezané do fasády pomocí navrstvení různých barev omítek a následným vyřezáváním. Všechno z tohle musí být uděláno velice rychle, aby omítka nezaschla, ale nakonec vytváří velice zajímavý způsob, jak se nějak artisticky, umělecky vyjádřit na fasádě budovy. A můžete do ní dát velké množství detailů. Jsou to právě z grafity, která jsou pro italskou renesanci tak ikonická. V prostoru Pražského hradu se dá ale ještě najít jedna italská stopa. Jsou to tato pro renesanci typická dvojitá okna, která se zde objevily při přestavbě Vladislavského sálu starého královského paláce v roce 1493. A dělá je to těmi nejstaršími okny renesančními, které můžeme v Čechách kdy zaregistrovat. Co by bylo video o Itálii bez zmínky o italském kulturním institutu? Tento barokní komplex Italům slouží už od 16. století a dřív sloužil jako špitál a následně jako nemocnice. V roce 1942 se sem pak nastěhoval italský kulturní institut. Zde dnes se můžete přijít na různé hodiny jazyka, jít do knihovny nebo různé přednášky o všem italském. Prostě čistý raj pro jakéhokoliv zájemce o Itálii. Ale na to si ještě dneska budeme muset chvíli kvůli současné situaci počkat, protože je to zatím zavřeno. Nacházíme se na Praze 2 v Havlíčkových slech, kterým se častěji přezdívá Grébovka. Je to právě kvůli velké italské neorenesanční vile, která sadům dominuje. Byla postavena v roce 1888 architektem Antonínem Barvíciem pro podnikatele Morice Grobeho. Byla silně inspirovaná italskými vilami příměstskými a k její italské atmosféře ještě přispívá velká vinice před ní. Mimo vilu také v Grébovce můžeme najít ještě třeba groto italské nebo hezkou přírodu a jednou za čas se zde objeví i stánek s italskou zmrzlinou gelato. Tak nakonec naší cesty po stopách italských v Praze jsme zavítali ke korytu potoka Rokytky. Do Česka totiž nepřicházeli pouze jen italští architekti, muzikanti nebo třeba umělci, ale i proští dělníci, kteří pracovali hlavně na stavbách tratí, ražení tunelů nebo jakékoliv práce s kamenem. Právě tito dělníci, kterým se přezdívalo Barabové, zde vyzdili nové koryto Rokytky. Takže většina kamenů, které zde leží, byly položeny právě o nimi. A jako posledním pohledem na velice italsky vypadající zříceninu viaduktu se s vámi loučíme. Děkujeme za pozornost a hezký den.
Jo, mám telefon. Asi v autě jsem ho nechal. Došli jsme na Mariánský sloup. Jeho autorem je sochař Jan Běří Jiří. Běří. Za ubránění Prahy před švédskými vojsky při nájezdu v roce 2016. Italský architekt Stalo della Kella. Proč ne? Paolo della Stella. Paolo. Kulhavec ze sklepa.